Cca před půl rokem jsme chytali mimozemšťany, kteří se schovávali za lidi. Člověk by si pomyslel, týká se po půl roce, to už tady na 100% nebudou, ne? Opak je bohužel pravdou. Jsou tady zase. Vydejte lidi u hry, která se jmenuje Alien Catcher a tady v této hře budeme chytat mimozemšťany pomocí toho, že budeme mít takový speciální skener. Jak vidíte, máme takovýhle skener, který musíme zjistit, kdo z těch dvou je mimozemšťan a jak už jsem teda zjistil, ona je mimozemšťan. Babče, víš to vůbec, že se bavíš s mimozemšťanem? Ty krása, to je strašný. Takže pojďme jí zapnout a... Jo. Pěkný mimozemšťan. Jsem mega zvědavý, jestli tady bude něco podobného jako v té minulé hře, že prostě budeme muset tady prostě zabít dokonce nějakého toho vesmírného krále nebo co jak to bylo. Ale jako uvidíme. Pokud se vám bude líbit, dejte samozřejmě lidi like jako vždycky. Mrkněte se zároveň i na merch tady dole v popisku videjka, ale my už jdeme samozřejmě hledat dalšího mimozemšťana. Takže kdo z těch tří z té rodinky je mimozemšťan? Tenhle ten. Žádný nejistý rodinky není mimozemšťan, on je mimozemšťan. Takže jdeme zapnout, kámo. Ty jsi prostě k ním chtěl jenom prostě takhle tady k ním dostat, jakože já tady jsem s váma, jojo. Nic takového, kamaráde, nic takového. Pojďme na další level. Takže tady máme teda, koukám, že další mimozemšťana. Tady nic, OK. Tenhle ten je mimozemšťan. A co za ten, co tady mluví? Ty taky ne. Už jsem očekával, že ten, kdo bude právě mluvit, takže bude mimozemšťan. Ale ne, není. A teda ten týpek, co tam teda jako mluví, tak se tomu vůbec jako nedivíš, že jsou mimozemšťani. Že by nějaké spiknutí. Pojďme pokračovat dál. Máme tady takhle tři lidi. Kdo z nich? Nikdo z nich? Čekej, tak to je trošku divný. Teďko on ten týpek teda odešel. A o což je teďko, jak se vrátí, tak už bude mimozemšťan. No jo, oni ho totiž unesli. A pak ho prostě nahradili někým svým, že jo? No takže šup, ty seš von. Nazdar. Já jsem docela zvědavý, k čemu nám tady budou ty peníze hlavně, jo? Proč máme už 2400, jo? Počkej, co se tady sakra děje? Hele, tenhle ten na 100% bude mimozemšťan, na 200%, jo? Takže co se tady děje? Tenhle ten, jasně, tenhle ten, nic. Cože? On se... On to není mimozemšťan, co? Já právě bych jako očekával, že když ho jako drží takhle jako ve vzduchu, tak to bude mimozemšťan, protože bude mít super sílu, že jo? Ale mimozemšťan je ten, který ho právě on drží, takže hele, pojďme je zapnout. Jeden, druhý. A máme to vyřešený. Ty krásy, takhle dva jsme chytli. A jako kdo to měl čekat, jako já jsem si pak myslel, že to bude ten, toho tam držel, no. Ale máme tady frontu plnou lidí. Ano, máme tady samozřejmě na začátku mimozemšťana. A kdo tady teda samozřejmě bude dál ještě tím mimozemšťanem? Počkej, já se na to musím mrknout. Jo, počkej, vlastně já tady mám chytnout jenom jednoho mimozemšťana. Aha, tak to je tím pádem úplně totálně jasný, že je tam ten týpek, který jsme vlastně před chvilkou viděli, že jo. Tenhle ten. Nice, je to hotový. Zatím je teda přijde, že ty peníze jsou nám úplně totálně k ničemu. Hele, ale jako uvidíme, že jo. Uvidíme se. Co se dál tady koukáže. Pojďme pokračovat dál. Pojďme tady hledat další mimozemšťany. Hele, tenhle ten, nic. A tenhle ten. Jo, takže oni tyhle ty dva mimozemšťani chtějí nabalovat tady tu holku, jo? OK. To je docela zajímavý. Po cože jí potom budou chtít prostě unést? Já to vím, ale jeden a i druhý. Paráda. Je to vyřešený. Žádný únos prostě nebude. Nic takového. Pojďme pokračovat dál. Máme tady policejní stanici, kde asi nejspíš jeden z těch bude mimozemšťan. Tenhle i tenhle. OK, takže hele, jeden a druhý. To by mě zajímalo, co by se teďko vlastně stalo, kdybychom to fakt jako udělali na policejní stanici. Podle mě by na mě vytáhli zbraň, jo, protože prostě by mi nevěřili. Co tu máme ale dál? Máme tady nějaký dětský hřiště a budeme muset asi zjistit teda, kdo je mimozemšťan. Hele, tady jeden, co je teda chytaný. Tady ty dva nic a počkej, ještě tady teda něco bylo. Tenhle ten, co sedí, aha, OK, takže ten, co sedí, jeden. A co je chytaný, OK, druhý, super, máme je. Je, co pak to tady máme? Máme tady evidentně nějakou bouračku, že týpek týká se spadl s autem dolů, ale on je to mimozemšťan, to je hrozný. A tady holka taky mimozemšťanka, to bych nečekal, hele, jeden. A druhý, easy, je to vyřešený. Máme tu další level, kde teda, počkej, my jsme zase u mola, OK, a máme dole nějakého týpka, a o což to bude mimozemšťan, no jasně, a máme teda tady jenom jednoho, aha, tím pádem to je úplně totálně jednoduchý, máme ho. Dost mě štve, že teda fakt jako za ty peníze teda opravdu tady nic nemáme, tyjo, fakt jsem čekal, že tady k ničemu to bude, no. A takže co se tu teda děje, kdo je teda mimozemšťan, ty ne, tady máme policajta mimozemšťana. Tady nic. Jo, aha, počkej, máme zase najít jenom jednoho. Takže, pane mimozemšťané, mám vás. Easy, je to vyřešený. Pojďme ale pokračovat dále. Máme teďko na intra už konečně asi dva mimozemšťany. Takže, kdo z vás to bude? Ale ta holka, OK. A tenhle chlap, OK, vy sedíte naproti sobě, vy jste se tady takhle hezky bavili. No tak to je jednoduchý pak, že jo. Tu máme tentokrát zase dva mimozemšťany někde. O což to bude ten reprve prostřed? No jasně, že bude.
A kdo dál? Tady týpek vzadu. OK, tak není problém. Týpka vzadu a zároveň toho repera a máme to vyřešené. Kámo, to je úplně totálně nejvíc nejlehčí hunt ever, prostě na mimozemštěny. Úplně nejvíc nejlehčí. OK, pojďme teda dál. Co tady máme tentokrát? Najít jednoho mimozemštěna? Ani jeden z vás, jo, se docela divím. Ty taky ne. A co tady tyhle ty dva? A, to je nějaký podporující hiphoper. Nazdar, mám tě. Jsi myslel, že mi tady má se schováš? Ne, ne, ne. Kámo, k čemu jsou ty peníze? Můžete mi to vysvětlit? Protože zatím teda jako tady není vůbec nic, co bychom právě za ty prachy mohli kupovat. Jinak teda, kdo z vás mimozemšťan? OK, ten policajt, jasně. A ten, co je tamhle naháněný, takže jeden. A kdo z vás, ten policajt, jo? Počkej, policajta musíš chytnout. Kde je tamhle? Hop, mám ho. Easy, máme to vyřešit. Dalších 12 hezky do naší kapsičky. Mám už ty krásou 14 400 a já to nemůžu do ničeho dát, to je prostě hrozný. Co se tady děje? Tady se teďko trénuje, evidentně. Dobře, takže jeden z nich, jasně, no, spíš dva. Jeden a druhý. No tak nejvíc easy. Jeden a druhý. Máme to hotový. Pojďme pokračovat tím pádem zase dále. Co tady máme? Hele, další nemocnici. Takže musíme teda najít nějaký další mimozemšťany. No, to bude trošku problém. Počkej, možná se to dojde ten. Je to on, hele, tak jo, aspoň jednou teda dostaneme. Skvělý. A pak to bude určitě někdo tady, nebo počkej, já teďko nevím, kde by to mohlo být. Počkej, vezmu si ten skener a dojdi si na stranu. Je taky to tady ta holka. Aha, tady ale předtím nebyla, ne? Nebo jo? Já jsem si teda nevšimnu. A tam vzadu je nějaký ten zloděj, který se tam chce ukrást. No, prokrát. A tady máme dva mimozemštěny, které jsou dva zemi, takže jeden a druhý. Nazdar. Já nevím, oni jsou vždycky tak úplně totálně jako, jak to říct, prostě poznáš to, že to jsou oni. Očividní jsou úplně totálně, jako ani se neschovávají, je to hrozný. Hele, tady další mimozemštěn, nazdar. Já jsou tak jednoduchý prostě šoty, oni vůbec nevědějí, ale jsem za to rád, že to takhle vlastně je, protože nechtěl bych, že by se mi to nevedlo, chápem se. Takže hele, my musím ještě tamhle nahoře, co tady dole, tady je druhý. A ještě tamhle bude někde nahoře třetí, ne, tady je dole. Takže hele, jeden nahoře, druhý dole a ten toho třetího, který je dole, to je ten policajt podle mě, že jo, jo, nice. Kámo, 1800 už jsem dostal, ty docela dostáváme pěkný dardy. Takže už mám 20 000, ty krása, to je pět, tady je šílený. Ježišmarja, fotbalový zápas a dva mimozemštění k tomu. Takže, kdo z vás tamhle je jde do hezky v publiku, jasně. No ale kdo tady další, protože já tady třeba nikoho teďko v tuto chvíli nevidím, tak možná jestli to náhodou nebude třeba golman? No jasně, že to je golman. Hele, golman, nějaký zase hopper a teď mám takový dojem, že to byl, že jo, tamhle ten tatínek, takže tatínku, ano, jsi trošičku jako na špatném místě, ne? To je tady dále, uvidíme, je dobře už zase a evidentně někdo střílí, jestli zase mimo zemštěn. Takže čau, kámo, mám tě. Musím všímat policajtů, kdyby si všímal mě, tak bude mířit na mě, no, ale jestli já jsem rychlejší, že jo. Tak, co tu máme dále? Zase znova teda fotbalový zápas, takže kdo z vás teda hoši? Jeden, jo, jenom jedna. OK, takže ta největší panenka. To je ona a vážně tady uklouznu potom, děláš si legraci. Takže panenko, mám tě a je to vyřešený a můžeme pokračovat samozřejmě dál. Co tu tentokrát máme? Zase další dva mimozemšťany, takže jeden a tamhle dál se druhý. Vy jste tak jednoduchý k nalezení, to je s váma tak strašný, to je hroza. Hruza. Chápem se. Když má další tři tady, no tak počkej, neříkejme, že vy tři všichni jste mimozemštění. No fakt, že jo? Tak to si děláš legraci, ne? Hele, jeden, druhý a rovnou třetí, ty krása. Vůbec bych třeba nečekal, že budou všichni tři vedle sebe, ty jo, vůbec. Ježíš má tady se opravuje nějaký auto, hele, mimozemštěn je opravář, jasně. Týpek je tady o mimozemštěn a třetí je mimozemštěn. Takže, hele, vojáků, tady máme pana v pouzovkách prezidenta a tamhle třetí opravář a je to hotový. Já bych to možná viděl na to, že tady bychom to lidi asi dneska ukončili. Přece jenom ta hra je furt neustále o jednom a tom a samém. A vůbec nevím, proč jsou tady ty peníze. Ty peníze jsou úplně totálně k ničemu a zároveň teda se neposouváte nikam jako nějak extra dál, jako to bylo třeba v té minulé hře, což je celkem škoda. Jak jsem říkal, mohli bychom udělat teda pokračování. To pokračování bych ale asi spíš udělal právě z té hry, kterou jsme hráli předtím, takže to jenom na vás, podle toho, jak já bude odezva. Nakonec si tady ještě samozřejmě zabijeme ještě nějakého mimozemště. Takže ano, máme zase tři mimozemštěny. Ženská, chlap a samozřejmě hopper a máme to vyřešený. Doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Čus.